Čau lidi, vítejte u dnešního vlogu a dneska jdeme nakupovat dárky. Kde je za 50 korun? Tady. Poličkové, čtvrtek, 6 hodin a do strany koupila jsem se čínskou polívku a bonbony. Prostě tak bají. Takže lidi, je pátek a já jsem se rozhodla, že půjdu zase nakupovat. Co? Protože mám půlku dárku, takže mám tak 400 panem. Takže jdu znovu nakupovat a dokoupím dneska dárky a potom možná ještě v neděli půjdu nakupovat. Teď už jsem nakoupila. Utratila jsem tak 300 v DMku. Takže nice. A teď už jdu domů. Nebyla jsem tam ani tak hodinu, takže udělám doma haul úplně ze všeho. Tak bye. Takže teď vám teda udělám haul, všechno, co jsem koupila, je sobota, jsou tak 2 hodiny a jestli jdu teď vám udělat haul můj a vlastně ukážu vám všechno, co jsem koupila. Jo, neřešte, proč jsem koupila. Nakupovala jsem v úterý, to se byla baky, pak už jsem mi vybil telefon, tak jsem nenatáčela a včera jsem prostě nenatáčela, protože jsem to fakt prolítla rychle, protože jsem prostě už byla unavená. A já jsem vlastně nechtěla jít včera nakupovat, jenom já jsem dostala prostě peníze, tak jsem jako šla a nechtěla jsem se nechávat na dnešek. Zítra ještě budu nakupovat, ale to fakt jako dokoupím jenom prostě nějaký blbosti a to je všechno. A dneska chci ještě točit jedno video, zítra chci ještě točit video a potom ještě v neděli chci točit video. Takže ještě chci udělat pak ještě týdnu jeden vlog, takže nevím, jak to udělám, ale jdeme na to prostě. Mám tady 2 tašky, tady to je plná, tady to je polopravníka. A začneme asi tohle s tou, sice jakoby je plná a tohle ne, ale tohle jsem koupila v úterý. Takže musím být trošku víc potichu, protože mě všichni uslyší a mám tady dveře, tady to jsou dveře, jo. Tady to, no, jsou dveře, takže asi neuslyší. Začneme, co jsem si koupila vtedy a taky jsem tam koupila tuhle tašku. Asi jste mě teď vůbec neslyšeli, ale tak to je jedno. Začneme vtedy a tam jsem si koupila tu mašle. Já jsem už třeba minulý rok chtěla koupit mašle, ale nekoupila jsem. Ale to se mi to konečně podařilo, že je tahle růžová. Je sice velká a stála 30 korun, ale je zase hrozně pěkná. Potom jsem koupila tuhle šedou a potom ještě tyhle 2, ale to vám ukážu prostě teď, protože vlastně stále obě 30 korun. Chtěla jsem vlastně koupit jenom jednu, ale oni tam neměli po jednom, tak jsem koupila tyhle 2. Jsou mega hezky. A vlastně to jsou všechny 3 moje mašle, které mám. Takže tak. Tady táto vedle. Dobrý, jdeme dál. Tady pak už jsem nic nekupovala, potom jsem šla do Pepka a tohle jsem koupila babičce mojí, protože ona má kočičku a má i ráda i kytky, tak jsem jí koupila tohle. Takže to jsem dám, ne, tam nepůjde to vidět, nepůjdu vidět. A potom jsem koupila pro moji druhou, jo vlastně tady jsem ještě koupila tohle, jo. Potom tady to jsem koupila pro moji babičku druhou. A asi už můžete hádat, co to je, a asi už to asi víte. Je to takovýhle hrnek a je na něm napsáno sladký, ale zatočený, takže tak. Ale je to mega hezký hrnek. A i mi to takhle zabalila paní, což je docela hodná. Že to takhle zabalila a že se mi to nerozbilo, takže si musím být Potom jsem ještě v Pepku koupila tady pro mýho tátu. A je to vlastně, on je policajt, takže policajní station a ono to svítí, ale ještě tady, nemůžu vám to ukázat, protože tady je ještě pojistka. No, takže tak. Potom, mě jsem úplně zapomněla, ještě vtedy jsem koupila tady ten skřipec pro moji ségru, tak snad si ji bude líbit. Jsem šla do DMK a tam jsem koupila 2 věci, a to pro moji ségru, baby blush. Jo, taková. Ona se ho hrozně přeje a nechce se ho koupit, protože se na ní nemá peněz. Takže jsem ji ho koupila. Co si děláte, prdelku? Jo. To voní jak meloun. To
To fakt voní jak meloun. Lidi, to voní jak meloun, prosím. No tak dobře, to jsem tam. A potom jsem koupila pro mamku tady ten sprcháč. Nemohla jsem, nevím proč je malej, já jsem nemohla najít. Bublina. Hej, co to je za bublinu? Jo. Tak jsem koupila to, nám se na hrozně voní. Takže dobrý. Takže takový chlap, jo. A v tom DMku jsem utratila... Kde to najdu? 100. To se posrala, ne? Věci. Dostala jsem perníček, no takže tak. No to jsem koupila včera. Taky tady taška. Tady jsem asi nic nekoupila. Co koupila tady? Žijím tašku. Jo, já jsem tam koupila tohle jsem tam koupila. Hej, kdo mi píše? Dobrý. Takže, v Kiku, vtedy ne v Kiku, pak jsem šla do Kiku a k mojí mámce jsem koupila gumečky do práce, protože ona vždycky se koupí gumičky, ona je dá do toho našeho, kde máme všechny gumičky a po týdnu se ztratí, takže jsem mi koupila jenom pro ní, takže a stály v Kiku 25 korun a když jsem koukala v DM kolik tak stály 75 a v Kiku stály 25, takže to je podle mě dobrý. A potom jsem šla do DMka a tam jsem toho koupila trošku víc a utratila jsem tam, jo, to musím vám říct pak story time. 24 eur, nebo 25, jo 25 eur a zaplatila jsem 300. Ale to je docela dobrý na to, kolik jsem toho koupila. Takže pro mamku jsem koupila banány, protože má ráda banány sušený. Takže tady banán sušený, jo. Sušený banány, prostě banány. A stály 45 korun, což je docela dobrý, že jsou na to, že jsou velký, jako. Potom jsem koupila pro spolužečku, proto jsem chtěla koupit ten dárek, ale pak jsem se rozhodla, že ho dám mojí ségře, protože je fakt hezký. Takže koupila jsem jí tu klíčenku od Essence, nevím, proč Essence má klíčenky, ale je hezká. A ona nosí takovéhle divný klíčenky a orbitky prostě, to je všechno. A potom jsem jí chtěla koupit dárek, který jsem nakonec koupila mojí ségře. A bacha, je to tam ten Juiceable. Vlastně jsem si řekla, že proč ho budu dávat spolužence, která se to ani nezaslouží. Tak jsem se rozhodla, že to dám ségře. A stalo to 190 korun. Ale jako je tam 6 Juiceable, bude jeden tady Secret nějaký a potom tady 6 z těch. A zase je to vánoční. Takže se nedivím. A je to fakt hezký, já bych to otevřela. To chci otevřít, ale je to asi zároveň ne, takže nechám to takhle. A teď to půjdu balit. A na to natočím taky video. Takže doufám, že jste si užili tohle video. Jo, vlastně ten story time. Dobrý. No prostě já jsem šla do toho. Já jsem prostě si koupila, já jsem si za 1 miliardu drobných, jo? A 200. No a přišla jsem do toho DMka a jako přišla jsem k té pokladně a jako já jsem dala té borce 200 korun a ona, že to a jakoby, že potřebuji zaplatit, nevím, tam nějak těch 300 korun, tak jsem řekla, že mám hodně drobných, tak jako fakt jsem měla hodně drobných. Tak jsem mi to dala a ona, že mi to asi nevystačí, tak jsem si řekla, děláte prdelku, ne. A já jsem měla už tak 10 korun třeba, nebo, tak jsem pak jako našla 20, jo, našla jsem 20. A tak jsem mi to dala a ona, že mi chybí ještě 10 korun, tak jsem mi to jako doplatila ještě, takže dobrý, ale já jsem tak celou nadšená, jakoby já jsem nevěděla, jsem nadšená z těch mašlí. A ty stály reálně 30 korun, prostě ty stály dohromady tak 90 korun ze toho všeho a utražila jsem tak 1000. Jo. Takže tak no. A to je asi všechno. A zítra ještě půjdeme do kina, to natočím vlog. A ještě půjdeme dokoupit pár dárků, jako, takže
Tak no, tak bye, mějte se krásně a pa.